Zdravím z Mokřadů Česká Ves. To, co vidíte za mnou, je lokalita, kde už za pár týdnů začne hloubení 20 nových tůní. Tuto akci podporuje Státní fond životního prostředí, Liberecký kraj a také norské fondy. Všem děkujeme za získanou podporu. No a doufám, že na jaře se tady budeme moci sejít na exkurzi po nově vybudované lokalitě pro lidi a pro přírodu. Tenhle projekt dělá Institut pro udržitelný rozvoj spolu se Čmelákem společností Přátel přírody. Tak nám držte palce, jak všechno proběhne bez problémů.